Hledáte klidné bydlení, co by kamenem dohodil od Čáslavy a Kutné Hory? Pojďte se s námi podívat na atraktivní novostavbu 5+KK v Močovicích. Na ploše 414 metrů čtverečních najdete prostornou zahradu, která prošla kompletní úpravou terénu, včetně realizace kamenitého vjezdu, nové brány a plotů. Nechybí tu pak parkování pro dvě auta, dřevník, terasa s posezením, ohniště a našlo by se i místo třeba pro vířivku. Dům pak nabídne dostatek prostoru pro vše, o čem sníte. S velkorysou užitnou plochou 167 metrů čtverečních a díky promyšlení dispozic z něj můžete hravě vytvořit i dvougenerační bydlení. V přízemí se nachází chodba se schodištěm, technická místnost, koupelna s toaletou, ložnice a prostorný obývací pokoj spojený s kuchyňským koutem. Francouzské okno sem přivádí nejen dostatek denního světla, nabízí také spojení s terasou. Pokud tedy toužíte po dlouhých víkendových snídaních na čerstvém vzduchu nebo příjemném posezení s přáteli, budete to tady milovat. V podkroví je pak k dispozici ložnice, druhá koupelna a dva další průchozí pokoje, které můžete přetvořit na kuchyni a obývací pokoj. Močovice jsou skvělým místem pro rodiny s dětmi i milovníky klidného bydlení. Pokud vás unavuje městský ruch a raději než hluku z aut dáváte přednost zpěvu ptáků, je to místo přesně pro vás. Výhodou je skvělá dopravní dostupnost. Od Čáslavy vás dělí jen 3 kilometry a od Kutné Hory pak necelých 10. Zní vám to jako vysněné místo k bydlení? Tak se nám ozvěte a domluvte si osobní prohlídku.